Vítám vás v našem stále. Jako takový předkrm naší školní akademie vyslechněte 4 hudební čísla v podání žáků základní umělecké školy. Ale pozor, jsou to i naši žáci. A takže první stoupení je sbor se skladbou Říkadla od Ladislava Němce. Druhé vystoupení je Adéla Švaňová, klavír, jazzová etída, Oskar Petersen. Třetí vystoupení je Jana Křížová, flétna, Kuřátka. A čtvrté vystoupení je trio Kačka Rodešová, Viktor Svoboda, Daniel Tuma. Zahrají španělský tanec Korida. A dále vás poprosím, abyste si slibili vaše mobilní telefony.
pedagogickou relaci televize Mona, zde s Adélou Sabou a Janem Kleněm. Příjemný dobrý večer. V městysu Ledenice právě probíhá další ročník Akademie školy. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Děti, babičky, dědové a další mnoho význačných lidí, kteří jsou tady. Dneska na vás čeká naše další akademie, na kterou jsme se velmi pilně připravili. Výsledek uvidíte sami a já doufám, že se nám to aspoň trošku povedlo a nebudete se tady nudit. Na úvod vám představíme naši první skupinu školní družiny, která vám předvede vystoupení, když jde malý bobr spát. Tak neusněte prosím na začátku. Přejeme příjemnou podívanou a posíláme vám od nich krátkou reportáž. Thank you.
nyní vám předvedeme, jak se žije v divoké, rozpálené Africe. Populace v Africe se rapidně snižuje. Ale není to zvyšuje. Ne, snižuje. Ne, snižuje. Je to především vinou tvrdých podmínek přežití. V Africe číhá plno nástrah, které mohou kdekoho připravit o život. Přinášíme vám reportáž z třetí třídy o nejčastějších smrtích v těchto krajinách. To bude dobrý. Žde peč, to bude dobrý. Že to bude pokračí? Thank you.
zeď. Ježiši, co tu vypneš? Ježiši, to není normální. Tak to aspoň se vrte, ne? Nebo co děláte? Jděte pryč, jste úplně neschopný, jděte pryč. A ty taky. Je tady vůbec někdo schopnej v té televizi? Tohle jsem ještě v životě neviděl. Já nevím, to bude těžký někoho najít. Ale no, možná, jo, možná bych věděl. Já bych zavolal popeláře z druhé třídy, z Marius Pedersen. Thank you.
slovním a namáhným poletním testem v matematice. V klonu je sponsorovaný Tarem Řížder Cukrem.
Zrovna jsem já, váš reportér z terénu, a teď bych vám rád něco řekl málo o městysu Ledenice. Co se děje, co se děje? Toč to! Thank you.
podařilo skrotit. A možná tady budou padat i nějaké výstřely. Thank you.
podstatě na to máme profesionály z páté třídy. Jo, a na co? Ježiši, asi na ježdění na koloběžkách, ne? Jo, tak neukáž. Jo, šedou. Thank you.
Víte, stop, kde super fáro. Sedmnáct. Zatím sedmnáct.
Dobře. Fialová. Dobře, děkuji. Relancí. Tak. Já si myslím, že jste mě překonal, že jsme jen na stejně, ale že já jsem padl dřív, než vám gratuluji ještě jednou, ale stejně já jsem nejlepší. To, myslím, že nejlepší. Musím říct, že dobře, kdyby jsem vyhrál, o tom žádná, ale jako ty tvoje kráce, to bych nedal. Tohle je to byla čistá náhoda, jestli to bych nazvěl. Co tam za hru? A nyní se vám předvede devátá křídla, takže tam budu i já a Adélko. Natočili jsme pro vás videoklip. A také jsme si pro vás na rozloučení přichystali písničku Můj příběh nekončí, tak neplačte. Yeah.
učitele Josefa Cukra. Návštěvníci, rodičové, babičky a dědečkové, určitě se v našich zpravodajských dobře zásobených hranicích rozneslo, že náš současný pan ředitel již brzo bude emeritním panem ředitelem. A proto i nám dovolte za pedagogický sbor a samozřejmě veškeré pracovníky základní umělecké školy, mateřské školy a samozřejmě základní školy Ledenice poděkovat našemu panu řediteli za dlouhodobou, trpělivou a někdy až otcovsky vedenou práci. Já bych vám chtěl popřát dobrý podvečer a říci jen opravdu stručně pár slov. Jak už tady pan učitel Pařízek naznačil, končí v Lenivské škole na funkci ředitele, kterou jsem zastával 27 let. Je to doba hrozně dlouhá. Někdy se mi zdá, že to utekla jako voda, ale ono je to přeci jenom kus života. Je jasný, že za tu dobu jsem získal obrovské množství zkušeností a obrovské množství různých situací jsem zažil, o kterých bych tady mohl povídat dlouho, ale to se nebojte, to já tady nebudu, to bychom tady byli do devíti. Chtěl bych ale, a neodpustím si to, připomenout pouze dva takové vezníky, které nastaly za mojí kariéry. A sice ten první, to byl 17. listopad 1989, kdy víte všichni dobře, že došlo takzvané sametové revoluci. Vlastně všichni jsme byli na úplně začátku a museli jsme se s tím nějakým způsobem vyrovnávat. Všechno bylo na nule, začali jsme, šlo to, nakonec jsme tuto dobu, která místama nebyla jednoduchá, nakonec jsme ji překonali. Druhý takový momentem, který bych připomněl, je první leden roku 1996, kdy škola v Lenivicích vstoupila do takzvané právní subjektivity. To znamená, že došlo k tomu, že se sloučily všechny školské zařízení Lenivicích pod jedno ředitelství a vznikl samostatný právní subjekt, to znamená samostatný de facto podnik se 40 zaměstnanci. Zase jsme byli na začátku takového něčeho, zase jsme se s tím museli nějakým způsobem vyrovnat a zase se nám to takovým nějakým způsobem podařilo až teda do dnešní podoby. Je jasný, že tohle to všechno nemůže zvládnout člověk sám. Pochopitelně, že bych chtěl poděkovat hlavně našemu zřizovateli, kterým je městy Sledenice, který nám stál vždycky po boku. Chtěl bych poděkovat všem zaměstnancům školy, kteří vyšli vstříc a nakonec i vám, rodičům našich dětí a ostatním přátelům školy. Novému vedení školy přeji mnoho sil, a ať se jim všechno, co nejvíce daří. Ještě jednou děkuji, na shledanou.